Ahoj lidi, je tu Ondreps a vítám vás u dnešního Let's Play návodu na hru Veverčí se skoky. A můžeme jít hrát. Tak jeden, dva, snaž se ani jeden neminout, Veverko. Můžeš si pak udělat nutelu. Zatím dobrý. To víš, ona to bude víc hard. Ne, už jsme dva minuli. Tři. No tak, hej, ona to nespírá. Musíš to sníst. No, nebudu riskovat život. Tak, do strany. Ne! Pomoc! Dva jsme minuli. Ne! Hodně jsme jich minuli. Ne, úplně málo. Vysypali jsme ořechy. No tak to ne. Tak to nešlo. Mohli jsme... Hej, ono mě to schválně navádí. Salto si... 51. OK. Dáme si další. Budeme se snažit ani jeden neminout. No, už jsme jeden minuli. To by zatím šlo, když to je jeden. Tak to by jako šlo. No, dva to pořád jde. No. Už jsme minuli tři, mám pocit. Pět. Šest. Tak, sbíráme. 53. Já jsem teď byl úplně zblblej. Ne, 56, 57. 57! Tak. Dáme si poslední třetí kolo. Zkus se neminou. Zkus mi dát víc jak těch 57, jak jsme měli. Mám pocit, že bylo 57. A budeme se snažit buď i žádné minout, nebo žádné neto. Neto, nevysypat. Zatím to není špatný.
Hus stojí zatím. Zatím se mi to docela líbí. Když se ti takhle daří, no to je dobrý. Hustý, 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 pokoříme rekord. Yes, dal jsme rekord. Ne. 64, 65, 66, 67 hustý. Máme o 10 víc. Ne. Máme hodně teda. 68, jupí. Napište do komentářů, jestli jste dal někdo víc. Já se s vámi loučím. A zatím čau.